60, ale už se jako nevrací. Normálně jsi mě psal, restartoval fotoaparát, já nevím, jestli vůbec to natáčí. Já. Technika jde takzvaně taky do kilu. Ty budeš tady, nebudeš, počkáš tady? Jo. Ale počkám, kde jsou ty chlapáci, oni šli asi přes pole. Je možný, že šli přes pole? Dá se jít přes pole? Ne. Jsem tady, jo? Plasťák. Jinak lidi fakt doufám, že mi to natáčí, protože mi to psalo restartovat foťák, chyba, nevím čeho. Budu muset pořídit novou Technikos. Moment, já si dám stopink, ale ještě se jdu podívat. Normálně mě to nenatáčilo, teď jsem se podíval, takže nemáme natočeného Meissnerosa, bohužel, já jsem přišel a ptal jsem se ho, jestli tam je pacour a říkal jsem ohledně toho spáleniště, že to tam je v trapu. Což Meissnerova první reakce byla, jestli nemá podmost, ten je podle mě v pohodě. Jo, dobrý, ale tak co, tak packa je v pěru nebo není? Já jsem tam ještě nebyl, teď jsem se díval, protože mi byla chyba fotoaparátu a nenatáčel mi to. Aha. Takže to, jak jsme přijeli s plastákem, bohužel. Chápete to, lidi? Technika mě zlobí. Já. Budu muset asi pokoupit i novou. A už se mi to taky jednou stalo, doufám, že tam mám natočené tu akci, kde hasiči hasili. Jo. Stalo se mi to asi dvakrát a jednou, nebo možná víckrát, ale jednou fakt důležitý video. Takže nevím, prostě technika. Každopádně tady zřejmě ještě chlapáci nejsou. A tak kolem Meissnerosa říkal Meissneros, že tam nešli. Ale opakuji, to jsem prostě natáčel, ale je to někde v tapu. Myslím, že ten stan už má zbalený. Pacoure, nebyli tady chlapáci? Ty už jsi to zbalil ten stan, uklidil? No, jsem už chodil, aby jo. Jako, já jsem vyšel, no. Takový podát, ten stan, že jo, je. Jo, ty máš tady. Protože on tam sedí Meissnerosa a čeká na pomelku ještě, víš? No, no takhle. Protože za chvilku za tebou přijde návštěva. Chlapáci za tebou přijdou a... To je nějaký rychlý dost, rychlý. Návštěv hodně máš, jo? Nebo co myslíš? Já si myslím, že minimálně. Ale počkej, já přijdu s nima, protože mi se chtěl něco zeptat a já to chci udělat live. Všechno jdu live. Ne, vydrž, oni sem přijdou. Ne, vydrž, oni sem přijdou, chci se něco zeptat, abys tady u toho byl takhle. Já chci opravdu vidět tu reakci na pacičky Libe. Slyším hlasos. Hned tady by se dala složit nomé celá ložnice, nebo obývák. Kde jsou chlapáci? To znamená, že počkáme na ně. Já opět budu muset si dobít pár bankos. Není Meissneros šťastný to muž? Sledujte, sedí si. Ještě nedošli chlapáci, ještě nedošli. Pacička tam je. No. Těžko. Já nekouřím, podívám se, ale těžko. Stále jsem se to nenaučil. Není tam zapalovač nikde náhodou, dáme dole? Zapalovač? Nevíš, že mi zapalovač? Prostě jak otevře okno, ty vole, proč ty? Aby neutěkl z okna. Okna ti neuteče, vole. Je okno, pís. No, pes ti neuteče, vole, já ho pustím. Před, až přijdu chlapáci, tak někdo bude mít zapalovač. Roky, pojď. Stále teda nikdo není. Já dám stopping a počkáme, jak dojdou. No ne, ještě natáče, já ti musím něco říct. Povídej. Teď sedím sám, jo. No. No, jako, ne, že by to běžný, ale no. Já jsem kolikrát, že jo, za Pamelou chtěl jsem jim pomoct, ne? Že ten, jak se říká, no, já ho nebudu komentovat. Pacour. Jo. Není schopný, jo. Ten má jenom vždycky hlad, žízeň a furt by jenom kouřil. A já jsem, jednou se mě stalo, a to ti řekne, no. Pamela, šel jsem s ní tady na novou cílenou dolu, ne? Jak jsou ty milionáři.
spádat, viď? No a ostuda. Přišel tam nějaký, ani jsem ho neznal, ne? Chlápek, no. Jo? Dal nějaký zavařený velký masa, jo, asi 4 ty konzervy. Dal nám půlku krajného chleba, jako horčici, a maďarský klobásy, ne? A on pá, to si vemte. Já vám děkuju vám, no, že si to zasloužíme, jo. Nic, tak jsme si to vzali, ne? S Pamelkou. No, a on mě povídá, Majxer, stůj. A už jsem si myslel, jestli nebude třeba nějaký drbáček. Špatně, ne, jako bitka nebo to. Aha. A on mě povídá, můj syn se na tebe dívá. Já pám, jo, tak že ho zdravím. No. No to nejde, ale tady jde o něco jiného. Pám, o co? Proč to děláš? Já pám, co? Že tady lítáš s touhle paní po těch popelnici. Ty ty to nepotřebuješ. A pám, víte co, tak někdy je taková menší krize nebo tohle. Ty jsi fára, jo? No. Ty? Jo. Jak to je dlouho? Je to 14 dní. Tak. Ty? Jo. No a on no, že to nesestává z kutečnosti. Normálně, ale víš co, nejhorší na to bylo to, že... Jak jsi fára? No tak protože jsem měl asi na něco chuť a... A chtěl jsi to koupit sám jakoby úplně na fáračku? Ne, ale ten člověk, jmenuje se Martin, no. Jo, starší pán, takhle šáhnul do kapci, vytáhl 500 korun a pána. No tak to šlo, ta fáračka za 5. No jo, ale ostuda z toho byla. Takže příště bez ostudy a okamžitě 500. Ne. Příště už tam nejdu. No, takže počkáme na grupu. A máme tady vlastně první z vycházku, kde je zbytek? U Vietnamce. My jsme byli u Vietnamce. Počkej, oni jsou u Vietnamce? My jsme byli. Co tam dělali u Vietnamce? No počkej, to nemůžeš vědět. Nemůžeš vědět, jestli vyšli. Počkej, ty nevíš, jestli vyšli? No my jsme byli u Vietnamce. Proč jste to nechali? Šli jsme k Vietnamcovi koupit nějaký vajnost, nějaký žrádlo. Tady jsou vajnosti všechno. Ale jo, nějaký žrádlo jsem jim tam koupil, tohleto. Oni si tam sedí na lavičku, že jo, před Vietnamcem. Takže ty tam sedí na lavičce? No, jestli se nějak do prdele, já to seru, já se tady nebudu s nima hrát a schaním jakoby stán, vole, já to fakt seru. Já si myslím, že... Já šli si pro stán, já dobrý, ať mají stán, ale jestli tam sedí na lavičce, já to seru, kámo. Protože fakt myslím, je to jejich boj. Nejdou, vole, nejdou. Nic, seru na ně. Já na to seru, já jedu. A chvilku jsme tam s Vojtosem stáli. Mají se dost nic, my jedeme. Ať si to vyřídějí sami, mě to nezajímá. Já teď nebudu čekat jeho další hodinu na ně. Chtěl jsem jim pomoct se stanem. Ať si to zařídějí sami. Roky jdeme. Pojď se dejte, jdeme. Nebo já nevím, jestli Vojto se jdej s náma, pojď s náma. Pojď, jdeme. Ty to vidím, že nejdou, hele. Vidím, že nejdou, kámo. Jo? Tak počkej, já tam ještě vyběhnu. Počkejte tady. Nebo mu zavolej, ty vole, jestli už jde. Protože fakt já nemám čas a my se přijete v grupě. Už je 4:15, tam vidím Pamelku. Vole, a jestli oni půjdou tady těch 200, vole, 80 metrů půjdou, vole, roky nezůstaň. Hodinu někde se flákají, tak jako na to seru. Nevidíš, Jardu? Jarda nejde. Nejde, nejdou. Nic, takže nejdou. Je jich boj. Co? Jdem, jim to jedno. Dobrý, jdeme, pojdeme. Pasiáku, sedej. Já jim nebudu se zabývat, ještě hrát si se stanem. Vem si samolepky, jedeš ještě s náma za nima, nebo co? Tam jedete ještě. No ne, jenom jedem kolem. Tak fanoušku, jedeš kam? Fanoušek, jde kam? Já nevím, asi na nádraží. Tak pojď s náma, protože oni to mají u prdele, jestli si dá fotos ještě. Telefon, jo. Co? Ty máš telefon, jo. No, já telefonuju, sleduji. No. Koukám, to je nějaký seřiček. Čí to je to pivo? Tak, oni si tam ještě jdou hrát. Dobroč, oni chtěli nějaký stan, protože tam vyhořeli vzadu. Pedro, Jarda a E.T. Brusos tam vyhořeli. A packa má stan, mě napadlo ho poprosit, jestli by ho to třeba nedal nebo nepůjčil, ale oni na to serou, takže jejich boj. Já nevím, jakrát jim řekneme, že je prostě jejich boj. Jako mám to vytetovaný, ale... Tak, fanoušku, ty to máš na dlouho? Denně pár minut. Na kolik třeba řádově? Dvě minuty, ty vole. Tak ti dám dvě minuty, protože fakt ale už je, ty vole, už je 3:20 a já mám jako další práci. Kočička mě rodí, ještě se tady musím vyzvednout
příbuzný, který jde už tam na návštěvu, pak jdu na noční a když to mají u prdele a ještě řeknou, že je prostě nějaký stan dcerou, dobrý, oni by si to stejně asi nepostavili. Chtěl jsem jako ale udělat, je tady stán, můžete hnedka spát. Teď je teplo, oni si lehnou, a když budou ožralí třeba na zem, jo. Roky ne! Roky ne, honem! Roky! Jo, když ho mě honíš a ještě máš toho rekinu tálenku. Ne, protože... Tady můžu pokecat, ale víš co, já to mám fakt jako mý mrak. Já ještě jdeš do domů, práce. Já vím, že jdeš do práce. Budem za ním asi. Půjdem ještě mezi chlapákama. Já vás tam vyhodím a pak si asi dejte s nima pokec. Čus, majsteros, jebej! Čus. Čau ty. Jebingos. Říkám, pak si třeba s nima hoďte ještě pokec nebo něco, ale... Aha, oni na ten stan úplně serou. Dobrož, tak jako já jsem jim to nabít. Já vím, že třeba ten stan bych jim musel postavit, oni by se to podle mě nepostavili. To je můj názor, jo. No... Nebo jestli by jim to postavil Vojtos, vole. No, já bych jim to postavil, kdyby se pro něj došel. Vojtos by jim to postavil. Ale, tak jedině Vojtos, že jim to ještě dones, postav a pak je ulož jako miminka do postýlky. To možná, možná. Dej každému mobil, vole, dej jim ještě vajnos, vole, dej mi cigarety. Jako já to beru a tohleto už je prostě, tohleto je... Chceš být v naší tlupě oficiální dement 3? Nechceš? Jinak budu dělat merch, šiltovky, oficiální dement. A víš co, vole, jestli já bych mu udělal... Oficiální dement to beru. Kulichy, vole, protože v létě nos kulicha jako debil, vole. Ať si vypaří ta palice, který máš hovno. Kulich, v létě kulich, oficiální dement. Proč máš kulicha, vole, v zimě? V létě. To je logický, proč? Ne? A ty řekneš... Že na něm se dí oficiální dement. Ono je léto? proč je taková asi, proč je nějaký vedro, ty píčo? Je, če ne? Poruchy! Duševné poruchy! Bez šance na vyléčení. Ano, ale ty to hraješ, ty jsi vyléčený. Takhle, nemůžeme říct, že ty jsi teď vyléčil, na základě, že jsi potkal mě, jsi vyléčený? No čo si? Je to ještě horší. Ale fakt, no, ano, to jdeme, jedeme a nikde toho. Nejdou, nikde nejdou. Nejdou, no, protože jste zasekli u Větnamce. Ale já jsem říkal, jestli tak pojďte v grupě, jak by to dopadlo? My tam budeme čekat další 3 hodiny, kdy oni se až uráče, hele. Až se uráče, že se jim zrovna chce jít, tak jako tam půjdou. Ale ať spěj, nech spěj, necháme trošičku herce takzvaně, ať si najdou ubikaci, jakou chtějí. Jinak, když si tam s tím chcete pokecat, tak já tam... Ještě pokecáš, no, panoušek taky? Jo. Petros? Jo, jasně. Dobrož, pokecáte, plasták asi půjde k Labi. K Albertovi. Albertovi. Až je otvorený. A já jsem teda chtěl udělat... Co? Je otvorený? Albert? No. No, vždycky je, proč by nebyl? Zavírá se vždycky od 3 do 6 je přestávka. No, to mě teda zajímá, co řeknou. Ty vole, ty to mají hodně na salámu, ale. Je to tak, jsou asi unavení, že jo, mají toho moc. Ale já tady vlastně nechám s blikačkama, ať tady je Rokin. Plasták jde taky, nebo tady počká? Počkám. Dobrý, tak to je vyřešený. Plasták počká, tehdy pes. Tak. Moment, zjistíme. Jo, dobrož, to já jsem oficiální. Zjistíme. Hele, a teď si vem, protože jsme tam čekali. No, tak jsme tam čekali jako kokoti. Proto jsem vám říkal, pojďte spolu. Hele, likvidátor mě volá, takže odmítnout. A já se chci podívat. Já už to teď nepojedu po druhý. Po druhý tam nebudu. Protože víte, že budu mít na hlavě kulich, vole. S oficiálním dementem, vole. Ale teď mi volá, jo, takže uvidíme, doufám, že tady ještě budou. Počkej. Zase nebudeme se jakoby honit do kolečka s nima. Tak. Čekám na vás, chlapi, asi hodinu. A jak to vypadá s váma? Jak to vypadá? Co? Proč nejdete pro ten stan, se zeptat? Aby to se zapálil. Tak na to serem. A to se mi mohli říct, nemusel tam jet. Dobrož, takže oni na stan serou a kde budete spát, uvidíte asi, ne? Kdekoliv. Dobrý, takže já jdu a musím jít, jo. Jebingos. Zdar. A když tak budeme v kontaktu. Jo? Dobrý, v pohodě. No zase jebej. Jebej. Stanáři kempaři. No, takže vykempovaný a seru na to, vole. Jo. Takhle, oni by to teoreticky ještě jakoby vzali, ale musel by někdo postavit. A pak je tam uložit, dát jim tam postýlky, dát jim tam peřinky, dát jim tam dudlička. Takže plastiáku, neuvěřitelné se stalo skutečností, ty to asi nepochopíš a oni teda řekli to trošičku za kulaceně, řekl bych, že
stejně by nám to někdo opět zapálil. Aha. Ale to řekli jakoby tak zvaně uhlazeně. Ale chceš to přeložit? No. Sarem na to, kámo, my se budeme zabývat s nějakým stanem, protože kdyby oni chtěli mít někde stan, tak ho můžou zapíkat, ale už by třeba musel zapíkat, já nevím, od toho místa, kdyby to zapíkali třeba kilák tam dozadu, tam jsou prostě všude jakoby lesy, křoviska, tak to nikdo nejde. Za prvé, už by to měli daleko, to je první věc. Za druhý, museli by to postavit, to je druhá věc. A za třetí to mají prostě uprdele. No, takže teď tam seděli na lavice, vykempovaný, vůbec tam ani nešli tím směrem. Vůbec tam ani tím směrem nešli. Ale necháme, ať si svoji ubikaci najdou, jinak tady jejich ubikace bude aktuálně v kávočku si lehnou, kde chtějí. Je teplo a opět, až bude trošičku se ochladí nebo něco, tak mě bude volat psychopate. My jsme potřebujeme ten stan, ty vole. A já, no tak, je u patřičky, jak si to jako tam dožděte, jo? Nebo co jako mám samo dělat? Jo. Vem si, že třeba ta jí chatička tam je, já nevím, jestli tam jsou, abych nekecal, třeba 3 roky, tak nějak na střídačku. Aby si to třeba nějak, samozřejmě ten úklid, to bylo hardcore, trošičku zateplý, udělali si tam nějakou stěnu, aby nefoukalo, ne, ať tam fučí to totální věchor, větor, vole, vychřica, sněh, všechno. Věchor, vole. Ne, nemůžu si tam dát tu zástěnu, kterou by udělali, někde sehnali, to už je píp. Jo, a vlastně ta píp, kdy oni udělali tu challenge, tak to bylo takzvaně, viděli, že to natáčím, to je první věc, a že okamžitě dostanou za to něco. Jinak jako donutit... Respektive, že za to dostanou alkohol a cigarety. Ano, jinak jako herce donutit k něčemu, jako k nějaký činnosti, je absolutně nesmysl, hardcore. Já se teda budu se s nějakým už oficiálně loučit, my jsme chtěli tady udělat spolu ještě challenge, kdy já jsem chtěl původně přeplavat popílkoviště. Popílkoviště. Co je to? No to je prostě takový jako popílek z fabriky, teče to v takových tubkách s vodou, je to fakt takový hardcore. Je to, nevím, jestli to je víc hardcore než ta sračko jediný naše challenge, to nevím, nevím, nech otevřít na to. To nevím, jestli je jakoby víc hardcore, ale tam se jedná o to, že je možné, že by ti třeba do druhého dne slezla kůže. Takže vlastně by ses probudil a neměl bys kůži. Aha. A to taky není špatný, ne? Ty si myslíš, že bys neměl kůži? Ty se zbudil, že jsi neměl kůži. A bys neměl, vole, fousy, vole, by ses nemusel obočí, vole. Jo takhle, ještě když jsme tam slezli, tak první, co by nám to všechno slezlo. Takže bychom vylezli úplně bez obočí, bez ničeho. Takže to by možná překonalo tam ty hovna, co jsme se doblazili. Možná jo. Ne? Určitě ano. Jinak za mě teda pasťák vynikající, vole, psychouš, který to jsem si pak dál, teda fakt to prostě nehraje. Žádný fejky nejede, určitě jeho videosáky jsou zajímavý. Dávejte mu odběry, sledujte, protože teď jede aktuálně do Wroclavy, Polska, pak říkal jsi k moři ještě někam nebo tam? Nie, Wroclav, Krakov, ale takto Wroclav, Osvědčím, potom ten zábavný park Energylandia, to je Zatory, a potom Krakov a z Krakova už sme žili na Slovensku a domov. Pretože 28. musím byť doma, 29. už má vystúpenie s ďalším bláznom. Prečo mi to nevede do nosu? Neviem, skúšaj ďalej, trpezlivo ti duže prináša. Jo, jak teda, to je furt tady sklad. Jak sme vymýšlíme, že uděláme, ale vlastne až prídeš z toho svýho, vole, tripu. Ale to ja sa vrátim za 2 mesiace. Až? Možná. Kam pôjdeš trip? Chcem ísť do Maroka. Stopom, normálne do Španielska, neviem Španielska, stopom. Ty vole, jakým směrem sa tam ide? Jak trefíš do Maroka stopom? Normálne. No jak? Ja bych ho netrefil. Slovensko, Rakúsko, Francúzsko, Španielsko, zo Španielska trajektom do Severnej Afriky, tam je Maroko, hotovo, a v Maroku chcem ísť stopom ďalej, do púšte, tam chcem stráviť aspoň noc a chcem ísť potom ešte najvyššiu horu Severnej Afriky, tam je v Maroku 4160 m nad morom. Takže to mám na pláne, ale bohužiaľ, ako to už som vravil do mojich videí, dosť často sa mi dostáva do uši, že Maroku je to teraz moc zlé a že ma tam asi okradnú, možno že aj zabijú, alebo ešte aj znásilňa. Znásilňa, to by chceli. Aspoň by som opustil svoju milenku hovno. Ale nie potom, ale znásilňa predtým, nie potom. Keď ma zabijú, tak myslím. Takže potom tiež môžu. Znásilňa pak zabijú, nebo než zabijú pak znásilňa? Nie, znásilniť, zabiť, znásilniť, tak. Znásilniť, zabiť, znásilniť. Jo, takže by som chtěl byť okleštěno. Tak, výborně. Všecko, jak se patří. To sledujete Maročani, těšte se na pasťáka, který k vám přijede a chce toto od vás. No, budeme rád, když nic z toho se nestane. A... Tak to chceš nebo nechceš? Nechcem. Já myslím, že chceš? Já to nechcem. Já jsem fajnový, já jsem rozpišťaný. No. To byl jako joke. Ty jsi celý pomočený. Co to máš za fleky? Kde? Je to? No. To sú pigmentové škvrny. To sú pigmentové škvrny. To sú za vole.
Začína to tak, to je genetika, to je bohužel genetika. Takže ty budeš pak úplně celý takhle světla bílej, jako od vápna, jednu dobu. Áno, a velice na to pomáhá, Kysličník. Domácí med, keď ho, pretože ja zožerem, ja zjem približne 4 až 6 kilometrov za mesiac. Kilometru? Kil medu za mesiac. Kil medu? Med. 4 až 6 kilometrov? Domáceho. Co s tým deláš, vole? Jem do čaju. Do čaju, pridám asi do čaju. Koľko piješ tých čajú, vole? Do 2 litrov denne. Respektíve, no to je to, nechcem rozoberať. Do 2 litrov denne. Rozober to? To je na dlho. Pretože jeden čaj... Tak to rozoberú na svým kanále, bole. Tam som to rozobral. Jeden čaj si dám do čajítka, ja pijem sypaný bio čaj čierny a sám od firmy Sodentor. Toto není platená reklama, to je moja dobrá vôľa, lebo sa s nimi spokojní a páčia sa. Ďakujeme Sodentoru. Sodentor. A dá si do čajítka toho čaju takú menšiu dávku, nechám to 10 minút vyúhovať najprv a potom to čajítko zoberiem a pichnem to do termosky s vriacou vodou a tam to má potom na celý deň ešte. Že je pol litra čaju na obed a druhého pol litra čaju na večeru. Čo si ešte dolieva studenou vodou potom. Čiže toho čaju... Máš ten med u sebe dali? No. Na túto cestu na týchto 9 dní som si zobral 1,2 kg medu. Proč 1,2? Lebo viac sa mi nezmestil. Chcel som kilo a pol. A môžeme říct, že med je takový jakoby uznávaný všelek. Tak, na imunitu, na všechno, to zase jako můžu říct. A já teda med... Já vůbec jako normálně, jako, kdybych ho měl, tak ho... Tak si koup, ne? Ale on je hrozně drahý. Jak drahý? Draho. Tak je drahý, já vím, je drahý. Pošlete mě prosím vás lidi med, já budu každý den jíst med. Já bych to chtěl, abyste mi to poslali někdo zadarmo. Ne, bezplatno. Nejlepší je zadarmo. Nejlepší med je bezplatno. Babička dělá vždycky z pampelíšek, nebo bezplatno. Ty vole, no tak sorry no. Stane se. Takže... To bylo v takovém místě, kde mi to vlastně, víš co, smrtelné místo mě to zachrání. Nechápem. Kde sedíš na smrtelné místě? Je tak, no dobré, čo, čím skôr ty lepší. Právně. A som pôjdem ho znova do světla. Tak, ještě jednou teda, kdo... Počkaj, nech to dokončí s tým jednou, robil som experiment sám na sebe, som 3 mesiace... No však potrebujem sa tým zbaviť, ty bolo. Nezbavím, bolo. Takže... Som 3 mesiace med nejedol a tie pigmentové škvrny sa mi brutálne rozširovali. Začal som ho znova jesť a už to... Tak ty seš ako ten, vole, púlec, nebo ne, počkaj, jak sa to menuje ten s flekama? Díky! Mlok skvrnitý. Ty si mlok skvrnitý. Napríklad. Ja som Daniel Škvrnitý, to je ten oný, ten jelen, čo má tie biele škvrny po sebe. On sa volá Daniel, originál. Takže si Daniel Skvrnitý? No. Takže pokud chcete volá, aby měl Daniel veľké skvrny, tak mu nedávejte med. Tady chceš? Vieš čo, až pri ten druhý, ale to je jedno už. Tam. Naberiem si vody a pôjdem uploadovať na stanicu. Tak tady môžu. Môže byť, hej. No my sa ako dohodneme, očúvaj, lebo ja... My sme dohodnutí, tak počkej, tak dělám stopping. Jak jsme se tady dohadovali operativně na srazu, kdyby jsme se u té velké močky srazili Čechoslováci, v tom plavali, koupali, pili, jedli, hodovali třeba týden, nicméně ty teď jedeš na trip. Teoreticky si to odložíš, pokud ne, tak to prostě uděláme, až se vrátíš. Pak jako všechno jedeme operativně. Když se to rozvíjíte, kdyby to bylo minimálně týden dopředu na tvém kanále, na mé, na Facebooku, na Instagramu, prostě všude, na všech možných plastiáckých Instagramech, co existují. Takže ať se daří, kámo. Ať to přežiješ, ať se ti splní to, co chceš v tom Maroku. Bylo mi potěšení, máš taky, já nemám také, to až potom. Tak. Ale to se ti splní. Ale máš krásný na základ trapez. Takže raz, dva, tři, víš, jak mám pozdrav? Jebej! Moment, ještě řekni... A duševné poruchy a vulkan navždy. Tak a urebíte. A úplný závěros. Moje krásná, milovaná, užovčička, kočanda. Je zatím, můžeme říct, po nemoci, ale... ...90, nevaří. Krásně przdí. Jinak, ale to mě pošle chlapák ze Simil. Můžu ještě ukázat, jestli to odbrzdí, ale normálně. Ježiši! Ježiši, nabouru, nebo nabourám ženě, po druhý. To znamená, že je od pana doktora. Zatím je teda, říkám po nemoci.
Rád si jebej. Já tě tak miluju. Já tě tak miluju. Já tě tak miluju. A máme tady závěr. Naše můrečka má jednu malinkou. Uvidíme si půdučku, nebo já šla na půdu. Na půdu. Tak, máte ještě krásnou další kočičku. Krásná zbyka. A krásný to Denis. Celý spapala. Tak. Celý, celou kapsičku. Hele. Je to můrovat. Můručko, ty jsi kůlka. Takže máme jenom jedno, jenom jedno. Ale co s ním? Vy si ho vezmete? Ne. Půdu máte. To bude naše. To bude naše. Vy jste měli taky můrovaté a on se vám ztratilo, ne? No. Tak to máme, to bude vaše dětinka. Ne, my si je necháme. Dětinku. Takže nám zůstane? No, protože můručka půjde na kastraci. Takže nám třeba zůstane. Někdo je proti, ale já je, nechci. Jak bomba. Dneska to fakt jako měla úplně. Jak dneska tady. Já jsem myslela, že rovná omdlívá. Fakt, ona normálně takhle úplně, ona rodila. Mě celý den chodila za mnou a normálně, protože já už jsem ji učila sem na půdu, aby měla klid, že máme tady pejsky a to. Udělala jsem mi tady takhle krabičku. No. A ona celý den, já jsem musela to asistovat. To poru. Ona mňoukala, chodila furt pro tebe, pustit, ukazovala. Pořád za mnou chodila, když jsem utekla, musela jsem tady být. Ale ona má takový to břicho velký, myslím, že už tam nic není. Já nevím, jak se dlouho co porodila? Tyjo, kolik porodí? Tak 2 hodiny zpátky jsme? 12 hodin. No už je půl čtvrtý. To snad už ne. Myslíš, že ještě bude rodit další? To seba za. Ne. No taky nevím. Jedno jiné. Co? Že měl jedno? Většinou kočičky mají víc, ne? No. Já nevím. To je jakoby, jestli tam je. Asi ne, víš? Ne, neznám. Takže pokud bude ještě další kočátko, tak vám to přineseme, ale nevíme. A tohle je krásný. Ale vypadá, že. No, že je všechno v pořádku, že je spokojená. A spapala kapsičku celou. Papa, dělá murmur. Kličko kokosový. S vitaminama, s proteinama, se vším, co může mít. Takže necháme je tady asi, ne, v samotě? Jo. Tak, je tady docela teplo, chtěl bych možná větrat. A já se bojím, aby neutekla. Jo, tak ale udělej luft. Udělej luft, ještě to druhé oko, možná by trošku bylo víc vzdouše. To je otevřený, myslím. To je krásné. Vy to ještě lubíte, ne, mačky? To jde. Jinak sama si nemá zalezla na půdu, nechtěla, chtěla mít klid, nechtěla být. No, normálně sama mě sem vodila a musela jsem fakt tady u ní být. Když jsem odcházela na chviličku jakoby dál vodní, tak pro mě zase šla. Prostě. Takže myslím si, že závěr videosáku je úplně nejvíc. No. Musíme se podívat, jestli třeba ještě nebude radit dál, že jo? My nevíme. Jestli to je třeba fakt na etapy, že jako, že třeba za, nevím. Co rodila třeba naše pejskové, tak rodili, ale že to bylo jako ne na jednu, ale třeba během 10 minut, nebo nebylo to. Takže lidi, typujte, zda ještě budeme mít kočátko, nebo nebudeme. A mějte se, a samozřejmě víte co. Celou dobu. To tam se mnoho dostane. Celou dobu. Teraz nám končí dívočka či chlopčka. Já to nepoznám. To ještě nevím. Tvoje malíky, nebo já tě ho nevemu. Tvoje, no. Tvoje. Takže to je také dneska všechno. Mějte se a Anži to řekne. Ahoj. Čau. Moročko, řekni čau. Duševné poruchy, jebejte.